odpoledne. Jsem královský šašek a budu vám vyprávět pohádku. Bylo je to království a něm vládl starý a krutý král. Mezi jeho podané patřil obrovský kuchař Jiří a jeho kuchařice. Tak už po našem závodu chodí. Každé ráno, kluce velkou chodou chodí. Každé ráno, už občas té raní doby každý by se smál. Jenom tam na kroku zlobí, zlobí i pan. Jdem, vojenský odchodem, chce moc nás brát, našeho pána. Pořád, a rád, každý krok, akorát. Dobrý den, králi. Dobrý den. Něco ti nesu, králi. Pochoutku. Ale co pak? Vzácného hada. Co, hada? Jsi tak opovážlivá, že si ze mě děláš legraci. Ne, jsi mocný, králi, vzdělaný a chytrý. Jen jedno si nikdy neuměl a neumíš. Nerozumíš řeči zvířat. Ale to nikdo neumí. Ale mohu mi zde. Vy moje rybky zlaté, má radost jediná. Jestli pak už to znáte, že bude hostina. Jestli pak už to znáte, že bude hostina. Vy moudrý král a nemá žádnou ženu. Nejkrásnější na světě je zlatovláska, ale kdo ví, jestli by ho chtěla. Prozradil se z Jiříku, ochutnal si rybu, zaslouží si smrt. Ale když mi tu zlatovlásku do ruka a do dne přivedeš, dovolím ti dokonce svatební hostinu vystrojit. Pomoc, Jiříku, pomoc! Uhoříme i naši mladí ve vajíčkách! Děkujeme ti, Jiříku, až budeš potřebovat, vzpomeň si na nás a my ti taky pomůžeme. Dobrá, ryba je tvá. Děkuji ti, Jiříku, sloužím se ti. Tahle pana to není. Tahle taky ne.
Dvořané, okamžitě chystejte přípravy ke svatbě. A ty, Jiříku, slyš, provinil ses proti mému příkazu a za tuhle troufalost tě měla čekat jistá smrt, ale že jsi mi tak dobře posloužil a krásnou nevěstu přivedl. Daruji ti život. Pane králi, dejte mi raději hlavu srazit. Jiříku! Za to lásko, mám tě rád, ale život bez tebe nemá cenu. Cože? Dejte mu srazit hlavu. A hned! Králi! Odveďte ho. Vždyť budeš mojí paní, co můžeš přát si víc. Vždyť budeš mojí paní, co můžeš přát si víc. Tvůj služebník, králi, mi prokázal mnohá dobrodiní. Daruj mi ho. Právě ukáž se na zemlou. Zlý král nenechává nic v náhodě a zlatovlásku neustále sedí. Zlatovláska pokropí Jiříka nejdříve mrtvou vodou, rány se zacelí a poté živou a Jiřík ožívne. Zlý král nevěří vlastním očím, protože Jiřík je mnohem krásnější a hezčí než předtím. Zlý král se bere mrtvou a živou vodu, kterou zlatovláska nechala v kostele a odchází do své komnaty. Zázrak, to není možné, je mnohem hezčí než dřív a mladší, hezčí a mladší, mladší a hezčí.